Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Phasmophobia. Jdeme se bát, skrtíme duchy, nebo duchové skrtí nás. To uvidíte ve videjku. Každopádně doufám, že počulujete a že si to užijete. Enjoy! To je jako vysloveně celkové jedno. Jsem ti ukradl jedno EMF hatch. Ale co rooted me. A ty tam je ještě jedno. Ten klíček, klíček. Co, počkej, co se jí nelíbí? Aha, hele, joink. Berou mi práci. Joink. A ty půjdeš dole, já budu nahoře. Počkej, ty jsem... A, tu je, tu je, na. Ty to vem, tady to máš na zemi. Není to zbytečné. Je, já už mám něco jiného. Nevadí, já si ho klidně vezmu. Jinak asi budu chodit, budu chodit s tým s UVčkem, protože jsem blbec a... Milo? Ano? Nevadila jsem si. Mám pro tebe dáry. Já jsem, mě píklo IMFko nahoře. Je tady. Tady. Já mám pro tebe desku. Ej. Je to dětský pokoj? Asi jo. Fán. Je nahoře, víš? Trojka IMFko. Ahoj, jdeme k si. A, už není, už není. Já chodím s UVčkem. S haslem. Smilo, už, jo, už. A potom na mě posvítíš a lekneš se. Vážně. No, divíš se. Já hledám Davexe, čuchám, čuchám. Na, je, vedlejší pokoj. Smilo. A Smilo, je to dole v kuchyni. Nahoře jsou trojky, EMFka. No jako, takže nešáhla. Tady, přímo stojím. Dívám se. Čisté, a krásu taky čisté. Tak ji necháme vyfotit a pak si s ním budeme hrát? A už je fuč. To. Can you talk to me, fotoaparáte. Haló, fotoaparát. No, co zas? Can you talk to me, speak to me, are you here, show yourself. Give me a sign. Myška, teď nemluv a schovej se. How old are you? Dobře ti radím, schov se. 7, 10, 3. How did you die? Všecky na 50%. Jo, AC. Já mám asi freezing. Accident. Nehoda, zemřel na nehodu. Freezing. Jo? Are you here? Máte teploměr? Já mám freezing. Where is your room? Tohle je nějaký angry. Jo. Já nemám sanitu. Dýchání, freezing. To je zas ten cinkavý zmrt, co mě zaškrtěl instantně, jak jste píchali v ty věznici. Ještě chodí? Je dole. Honí mě, že? Už je nahoře. Já se mu snažím jako rozumět, co říká, ale já mu rozumím ani slovo. To je démon, to je jasný. Démon v Santa oblečku. Nesvíte na mě? Jdi pryč! Je to hodně musel nasrat, už zase je nahoře. A konec. Je. Já si jdu píchnout sanitu, protože žádnou nemám. Ty vole, otevřel dveře, interakce, on je otevřel. Jo, počkat. Tak se podívej, jestli tam nemáš toto, otisk. Nebíl. Ani z druhé strany není otisk? Víš, kolik mám sanity? Nula, minus 9. Nula, no. Stále je freezing. Já si plácnu dvě. Očiť! Panik! A jsou... Do píči. Já za nic nemůžu, já jsem venku, dejte mi pokoj. Ty vole. On když končil, otevřel dveře, otisk na nich nebyl. Nebyl, no. Ale zase útočí. Máte velkou sanitu, já s tou nejmenší sanitou jsem pryč, tak protože, ale když je průměr 40, to jsem to dává, rozum. To se mi nelíbí, že na mě míří ta baterka a ten mraz. Vrať se. Šel do kuchyně a teď jde zpátky. Jde po schodech nahoru, je to skurvený Santa Claus.
Are you here? Já chci ven. Už můžeš. Už můžeš, hele. Máš otevřený dveře. Enjoy. Odkud začal hodit vlastně? Někde nahoře. Tohle pokoje mám pocit. Dokonce. Jo. Já tu fotku nemůžu najít, tam tolik fotek redemptionu, že ta fotka se někde ztratila. Já to přežiju. To vidíš v té zemi. Minus 7, minus 8, 9, ooo. Říkám, že je freezing. Mně se líbí, že řeknete v tomhle pokoji a neřeknete mi... Nahoře... Barvu, řekni barvu, to bude jedno... Svítí tam, někdo tam svítí. Je to ale zelený, chápu. Svítí se v koupelně. Stačí. Neutočí. Ne. Neutočí. Zelený pokoj nahoře. Aleluja, trvalo to, ale mám to. Řeknu barvu pokoje, to mi stačí. Okay. Bílý kachličky. Jeme v koje na trojce. To je hezké. Že? Máš ho před sebou. Ale už necinkají rolničky. Však to budou. Věř mi, že budou. Hele, já mám takovej tip na pana Mimika. A nebo Twins. Já chci zpátky svoje UVčko. Já nevidím. A na kosu krucifix. Dal jsem to do dobré místnosti, zachránil jsem vám prdel. Proč to dělám? Protože jsem ztratil. Posviť mi aspoň, já chci, kde je UVčko, dejte mi UVčko. Tady máš světlo. No to je hezké, ale já potřebuji do ruky světlo. Oh shit, je to červený, panik, zavřít máš a pryč. Máš tam další, nebreč. Já jsem tam chtěl hodit další. Je to rudý. Skončil, ne. Ani nemohl začít, já jsem to zastavil. Zavři ty zmrdy, já nehrám, mám na ty dveře obsazeno. Tady cinka. Jsme mrtví. Čtyřka, pohoda, já jsem za dveřma, ne. Ty vole. Tak tebe zabije první a mě si podá potom. Asi jo, on mě musí vědět, protože teď jsem ho viděl skrz texturu. Právě mě trefil tímto, nějakým cukrovým. On po tobě háže cukrový? Paličkou, víš jak je taková ta hulka cukrová? Jo, candy. Candy. Jo, takový to lízátko. No. Super. Ono se tomu nějak říká, ale candy já to nevím jak. Candy cane. Já nevím, mě to teďka vypadlo. 2, 3, 4 a chodí. Ale jako je dobrá safe místnost vedle jeho spotu, no. Já se zabil. On ti kuchl? Jo. Tak jo, no. Ach jo. Kde jsi chcípl? A to je jedno. Hasky, zachraň mě. Já chci nějakého plyšáka, je to nějaký plyšák. Já se s ním budu povídat. Zachraň mě, tak já jsem tě chtěl vyfotit a... A tak těch $10 mě fakt nezabije, hele. Ale... Je to nějaký plyšák, najdi mi nějakýho plyšáka. A je, interakce na rádiu. To rádio je ve vedlejším pokoji. Drž hubu. Moje uši. Ne, to mi neříkej, že na těch mapách nejsou plyšáci. Byl jsi v dětském pokojíčku? No. Jo, tam bych mohl jít, to je pravda. No nic, já zdávám hledání. Jo, mám medvídka. A co vy dva jako budete něco dělat? Nebo... Utočí. Já bych utočí. Ráda, ale je útok. Ne, není. To bylo na mě? Panik? Teď utočí. A já jsem mrtvá. Fakt? On se spavnul přesně tam, kde stojí.
nevím, jestli jsem to... What is it? Why you bully me? Kde jsi? Why you bully me? Nobody ask. Já jsem tě varoval, že mě viděl a že tam ale půjde. Ale já nemám baterku a já vidím úplný hovno, když jsem bez baterky. Mě prostě zmizelo uveč. No, protože jsem si ji koupila, ale nedala jsem si ji tam. Bude útok. A ty tady byly, ne? Ne, nebyly. Aha. Byly tři, ty... Už je útok? Uh-huh. No jo, máte. A ty začíná... Teď začíná zase jinde útok. On začíná od mrtvol, protože teď šel jako z mojí mrtvole. Ale tam mrtvola nebyla, když začínal. Ten změnil místnost jenom. Jsem ráda, že začal jako s místností. Já nevím, jestli jsem viděl dotky nebo ne. Smile. Co mám dělat, když útočí jinýho než kempit? A čekat než zmizne. Bojovat se mnou hrdě a tvrdě. Sad face. Ale já tě furt co vyfotím, mám tam ještě jednu fotku pro tebe. Já nevím, někde v kuchyni, jak je kuchyň, tak tam jak je hnedka ty první dveře. Kuchyně, takže myslím. Dole? Dole! Jo. No, já jsem si rozsvítil omlou baterku a tím jsem se zabil. On totiž chodí dole v kuchyni a v obyváku a já jsem chtěl přehodit ty věci a omlou jsem klikl na baterku. No. Jej. Dobrý no. Tady zatoč velice doprava. Doprava? No, jdi rovně, ne zpátky. Jdi rovně, tady doleva. Ok, takže... Za tebe, jako zpátky, doleva, tady ještě jedno, vidíš mě. Já no, vidím. Bugnul dveře tak trochu. A teď buď schovaný, nic nezapínej, nic neber. Jo no. Hanti, jo? Mně. Ne. Fakt, že jo, ty pičo. Tahni. Tam nepřijde. Že tu jedno tělo, že? Ty vole, by nás jebl na stejném místě. Location, stejně někde napsaný. Lokace. Tady. Where are you? What is your favorite room? Where is your room? What is your room? Are you here? Are you close? Are there any spirit? What are you bullying me? Are you around? Are you near? Near, to je těžký slovo. Near. Tak what is your favorite room? To bych hodně zkušený. Ne. Už ne. Ne, už ne. Že, co je tvá oblíbená místnost? Favorite room, no. What is hele, Miško, mám pro tebe druhou baterku, ale... Jo, to nejde vzít, za já pik, jo? Já si tak trošku mrtvá, mě ta baterka už je teď k ničemu celkem. Ale furt si ji můžeš ale, ale ano, děkuju. Vem si ju, dělej. No, kdybych si ji mohla i vzít, tak si ji vezmu. Pojistky, ne? Ne, žárovky. Jo, tady to máš dokonce napsaný. Že Wraith, Banshee a Phantom střídají hrozně místnosti, protože tady popisujou u té OG desky, že když se zeptáš ducha, která je jeho místnost, tak že to není 100% jasné a hlavně u Banshee, Phantoma a Wraitha. Mm-hmm. Že to je v podstatě ona rozumuje mezi více místnostma, takže i když ti odpoví, tak stejně to nemusí být pravda. Takže EMF-ko máme, pohybový senzor. A sůl. Kdybych si zeptala, kolik má oblíbených místností? Ty vole. On asi je lepší se zeptat spíš, co je tvůj oblíbený pokoj. Chceš mě killnout? Taky dobrá otázka. A co tu je? Pohybovka a sůl. Pohybovka je to bílý, že? A sůl je sůl. Co mám, že to nemůžu... To bílé není pohybovka, to je zvukový... Já měl mobil, aha, už vím, proč po mně šel. Jo, můžeš se ptát i, kde je kost, a on ti řekne, kde je kost. Super. Kde je kost? Čí to ti neodpoví, ale když se zeptáš na OG desce... Řekne ti, že bude brzo tvoje. Super bonus. Jo? A můžeš se ho ptát i na jeden vtip, ale je to takový, ne všichni duchové s tím reagujou.
Takže máme zatím jenom freezing. I sleep last night with your mom. A dokonce se můžeš i zeptat, jak hodně shy je, takže on ti řekne, že třeba mluví se všema, nebo mluví jenom s jednotlivcema a takhle. Jo, jenže to je už, že ti odpověděl. No to je hlavně na spirit box, jo, tohle otázka. Ako může to být Twins, Mimic, Shade, Omni, Jin? Mám to, got it. Co to je? Dotky? Teda or, dotky. Okay, no a? Oni, co? Nebo Jurej? Jurej, máme teplota, orb a dotky. Jdem. Mám všechno. A jo, tak. Jo, tady dobrý. Tak jedem. Šup. A já už tam šel ze soli a s pohybovkou, víš? Tak proč jedem, tak tam můžeš dát. To říká si jedem. No tak tam byla. Za mě tam jedem, já už tam nechci být. Ne. Dobrý, je to tam. Každopádně, dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám videjko s Fazmy líbilo a naviděnou u dalšího videa.